Atleti z ledu vyrostli během víkendu na střeše obchodní galerie Harfa v Praze. Návštěvníci se tak mohli podívat na desítku českých atletů, mezi kterými nechyběli například Pavel Maslák, Petr Svoboda, Jan Kudlička, Zuzana Hejnová či další. Určitě se poznávám. Je to docela povedený, takže to by bylo smutný, kdybych se nepoznala. Mě to hrozně překvapilo, já jsem o tom vůbec nevěděla. Já jsem se dozvěděla vlastně asi před 4 dny, že jestli bych sem nepřijela, že tady budou sochy z ledu naše, takže mě to hrozně překvapilo, byla jsem sama zvědavá, tak líbí se mi ten nápad. Tak líbí se mi to moc, je to dobrý nápad. Je to určitě trošku to propaguje tu atletiku. A říkám, líbí se mi to všechno. Po 4. hodině pak samotní živí atleti přečetli výsledky o nejvydařenější ledové soše. Jako třetí skončila podobizna Barbory Špotákové, druhý pak Petr Svoboda a nejvíce se líbila socha Jana Kudličky. Všichni atleti byli příjemně naladěni a již vyhlíží halové mistrovství Evropy, které se uskuteční na začátku března v Praze. Tak je to premiéra. Ještě jsem neměl nic takového podobného a musím říct, že ta socha se nesmírně povedla. Líbí se mi, že je jiná, než by ji udělali asi tyčkařští odborníci a v tom je ta krása té sochy. Se umístil Vladimír Bludník se sochou Honzy Kudličky.